klidu, jsem tady. Čau. Čau, počkej. Fuj, hnusný schody. Schody nemám rád. Jo. Ježíš, upozornění. Datový tok v datovém proudu je nižší než doporučená hodnota. Běž do prčic! Čau všem. A mě to nezajímá. Brž. Hehe. Čau všem. A vánoční stream. Třetí, okej, celkem už je třetí v pořadí. Tak ještě. Jsem spocený a udejchaný, protože jsem teď asi šestkrát běžel z hory a nešte mi mě s tím, že datový tok je nižší než doporučený. Každopádně bych začal ne reakcema, ale něčím, co už tady dlouho nebyl. Hej, začnem z vostrané. Jak mám získat GTA 5 zdarma? Když najdeš na zemi, nevím kolik to stojí, 1000, 500, tak možná tak, jinak asi počkáš, bude na Epiku, třeba bude znova. Moc nahlas, ty? Začnem z ostra, nemám tady ani kapku vody, takže se nemám čeho napít, takže ježišmar. Já už ten text neznám. They are three kinds of bass. Sleduj ten Levincel song, je to celý strašně vrong. Nemám ani kačku, ale mám radost, kompu a dílu mám už dost. Se připoute, už jedeme moc, jedeme kalkulace se na pomoc. Pořád to budou ten vydávat zvuky, slav, gung, šup, ale sakra proč. Já si někde jde deal, někdy mi, někde to nedává, tak ji levím. Pak lezou stupně po 103, je vedro v týmí kanceláři. Když si spustit ranu z prvej stream, vládeč procesor nemá styl. Sakra procesor nemá styl, je pomalej a zastavil. Chtěl bych nějakou rezen palku, nohle mám zadku, co zes na sluchátku. Hoďte mi sestavu, ať se proberu, ať zavedu stream obrovských rozměrů. Tohle je parádní zábavní scéna, máte se smát, tak už ten scéna. Moje kalkulačka nadává notebooku, že má 8 jader, přestaň. Dejte mi kebab, nemám co by řekl ženám, že mám komple jak pán. Zdravím Nugget FML, velký čísla nemám. To si provodu, okej. Okay. Včera mě napadl úplně geniální text a nevím, jak se mi to povedlo, ale prostě mě napad z ničeho nic, nějaký geniální text, že by to mohlo být za 300 odběratelů, ale já nemám beat k tomu, protože jsou ten beat je copyright, ten, co by se k tomu hodil. Ale každopádně jsem včera zavalil úplnej nesmysl. A bylo to něco jako, jak to vidím já, asi vidět chcem, 35 fps, aspoň v RR, grafiky trápí dál, kdo by o ně stál, proto smířený, hrajeme hry dál. Furt mi tady štve ta vyskakovací tabulka, že, už jak to bylo. Každopádně pozejtří nebo možná v neděli, budu předělávat komplet celý setup, okej? Okay? Teď mi tady nic skoro nefunguje, tak jak bych si představoval. Takže budu komplet setup předělávat. Budu mít konečně novou židli. Datový tok je nižší než doporučená hodnota. Budu mít konečně novou židli, ok, nedobrovolně, já jsem ji nechtěl, ale byl jsem donucen. Byl jsem donucen tuhle židli vykopat, takže budu mít novou židli. Budu mít nový monitor, ne že by mi tři nestačily, ale můj EOK je prostě katastrofální, takže chci EOKa vyměnit, takže budu mít pravděpodobně nový monitor, pravděpodobně, ten není jistý, ok, takže pravděpodobně nový monitor, nová židle a ještě konečně, nebudu koukat na ten monitor tamhle, kde byl, ale bude tady, takže budu mít dva monitory nad sebou, dvě 27 nad sebou a tady by měl být nějaký HD++ ASUS na vejšku, ok? A pokud ASUS na vejšku bude strašnej, tak tady bude ASUS na šířku. A pokud se sem ASUS na šířku nepovejde, tak tady bude AOK na šířku a ten se sem taky nepovejde. 144 Hz, na to si ještě budu muset chvíli počkat, protože moje grafika nezvládá ani 75, takže jakoby 144 Hz, jako díky nechci. Díky, nepotřebuji zatím. Nechci, nemám zájem, děkuju. Ještě tady mám jeden takovej příběh.
aby to tady nebylo jenom jakože mám tady jenom malé kraviny, tak budu mlít ještě větší kraviny. To je tak strašný song. No, tak nám ty změnili autobusy, ok. Nám tady měnili autobusy, jo. A sem dali prostě nový řidiče, posadili je sem a jeďte. Jeďte. Takže ty borci vůbec nevědějí, co se děje, ok. Absolutně nechápou, co se děje, kam mají jet, co mají dělat, jak funguje autobus, jak se otvírají dveře. Nechápou nic, kolik co má stát, nic prostě, ok? Vrže mi židle, já vím, už se těším, až ji zítra vykopu z okna. Každopádně, nevěděj prostě nic. Tak jsem šel první den, že si říkám, jo, začínáme o hodinu díl, tak hned v pondělí vyzkouším ten autobus, co jde o půl hodiny díl, ať nemusím vstávat. Tak přijdu, mě let 7.05, mám pocit, mě let 7.05. Tak tam čekám, 7.04, říkám, jo, za minutu jedu, tak jsem zvědavý, jak to půjde, jak to pojede novým autobusem, ne. 7.05, nic. 7.010, nic. Tak jsem se podíval do jejich skvělý aplikace, prodej mi tu židli, věř mi, že ji nechceš, je celá modrá, je celá od jídla, od čokolády. A ta židle, hele, ta židle umí líp beatbox než já, jo, já nevím, jestli to tady zrovna udělá. Hej, ta židle umí beatboxovat líp než já. No ale každopádně, bylo 7.10, už měl 5 minut pryč. Si říkám, no tak to ne. Jsem se pojel do aplikace. A v té aplikaci zpoždění 38 minut. Přitom, kdyby měl zpoždění o 10 minut, tak už to nestihnu. A on měl 37 minut. Jako, sorry, děkuju, nechci, jsem chtěl jít pěšky. No, každopádně, tenhle den jsem nějak přežil. Samozřejmě autobusem jsem nemohl jet, že jo, takže jsem musel tady vzbrusovat rodiče, že nejel autobus. No, tak v pondělí jsem jel autem. No, ale pak se to tak nějak ustane, ne, nejdřív. V úterý hned, já nevím, kolik mám platit, ok, já jdu s přestupem teď. Nevím, kolik mám platit na tu první zastávku, na přestupnou. Netuším, kolik mám platit prostě. Protože jsem přišel první den. No a kolik to stálo včera? A říkám, já nevím, já jsem včera nejel, a on, no tak asi za pět. Říkám, dobře, tak za pět. A odpoledne jsem jel tím samým autobusem jenom zase domů. A kolik to stálo, když šel ráno? A já pět. A on, jo, tak pět, dobrý. Přijdu další den, ráno, a řeknu mu, brý den, do 18, to kam chci jet. A on, za pět. A už vždycky říkaj jenom pět. Mezitím už jsem měl dvakrát za sedm, ok? Přišli dva typci a že za sedm prostě. A tenhle jeden, za pět, a už vždycky říkej jenom za pět, ok? Už neříkej kam jedeš, říkej, že jedeš za pět. Dobře, dobře, tak odpoledne, říkám, do 18 za pět. Dobrý, dobrý, tak mi to dal za pět. Pak, ten stejný řidič, co mi říkal, řeknu za pět, tak jel znova, řeknu mu, brý den, za pět. Jak za pět, to neexistuje za pět. Vždycky je to za sedm a to si zapamatuj. Vždycky je to za sedm. Nikdy nemůžeš jet za pět tady na tu zastávku, ok? Říkám, ježíš, tak sorry, že existuju. Hruza. A pak jednou, když jsem čekal, abych mohl jet domů, tak týpek měl jet v 08. Přijel v 07. Říkám si, ježíš, sláva, přijel brzo. Já jsem to řekl na Twitchi, tenhle příběh. Přijel v 07. Říkám si, super. Ale on místo toho, aby otevřel dveře a já mohl nastoupit, tak si tam pět minut žral nějaký hamburger. Pět minut tam nějaký hamburger prostě takovejhle. Ué? No, to byl zrovna den, kdy jsme jeli ještě se spolužákem a on nastupoval první, že po těch pěti minutách, když si konečně dojet svůj hamburger. Nastoupil tam a říkal, brý den, do 18 a to kam chceme jet, že jo? Vážně spadnul internet. Vážně. Spadnul internet! No, tak mu řekl, kam jedem. A on, a kde máš jako nějakou občanku nebo průkaz, že můžeš jet za zlevněnej? Kde máš průkaz? No to na mě ani neskoušej! Tak on tam našel, vyhrával někde občanku. A on, za kolik jezdíte? A on, za sedm. A on, no tak za sedm. A teď já jsem tam rychle hledal někde občanku a další dvě koruny, protože jsem měl připravil pěti korunu mojí, že jo? A přijdu tam, ukážu mu občanku a do 18 za sedm. A on se pojel na tu občanku a prej. A co mi to jako ukazuješ? Proč mi to ukazuješ? Tohle já vůbec nechci. Dej mi těch sedm korun a dobrý.
No a teď ještě borec. Ten, co se nemohl rozhodnout, kolik to stojí. Bliká mi monitor, jsem na to zapomněl, že mi ten monitor bliká. Teď ten týpek, co nevěděl, kolik to stojí, tak přijel. A já neměl nic jiného než 200. Blý den za 7. Tak jsem na tu 200, ne? A on se mi tak podíval. A jako větší už nemáš? Co? To tady jako teď mám vybírat ty drobáky, nebo co? Super. Sorry, jako nemám, ok, nemám prostě. Tak tam vybral 400 drobáků, mi to dal v 10 korunách a ještě mi to hodil na podlahu prostě polovinu. Super. A ještě typek, když měl přes koleje, tak jakože samozřejmě přibržďoval, že tam je stopka, ale on jel vlak, že jo. A on pod ten vlak málem vjel, kdyby ta regionovka nezatroubila. Tak vyjede po ten vlak. On to zašláp metr před přejezdem, zašláp tu brzdu. Já vůbec nechápu, co se tam děje jako. Oni vůbec nevědějí, co se děje. Když teď už se to trošku srovnává, doufám, že po Vánoci už to bude dobrý, ale to je něco strašného. Teď ještě mají málo řidičů, že jo? Takže jezdí vždycky tak 15 minut zpoždění minimálně. Strašný. A bliká mi monitor. Já zapomněl, jak to je to s tím Bang UM těžký. No mé, nahoře v pravém horním rohu mi problikává barevná čára vždycky. Konečně se dostaneme ke zlatému hřebu večera, protože já tady mám kazu, že jo? Takže vás tady kdykoliv můžu vytroubit. Já no mé, budu master světa na kazu, jako já se na to učím takový brutality, že nikdo nechápe, že to na to dokážu zahrát, ok? Když mi to všechno bude basic. Třeba, když jsem jako na někoho zandal něco like this. Nikdo nechápe, jak jsem to udělal. To je úplně basic. Kolik je 2x20? 65,5. Hele, jako tohleto. Počkej. Jo, takže dneska tady máme video, ok, o počítači, který dneska postavím. Dobře, to asi vidět nechci úplně. Tak jdeme. Ježišmarja. Titan. Tak. To snad ne tohle. Ach jo. Já vím, já ty pasty taky dávalo hodně, ale ježiš Maria. Ne 4 kila. Čím to můžu rozetřít? Ono se to dělá jinak, já myslím, že se dělá takhle, takový křížek. Takže jsem udělal úplnou sebu. Ježiš Maria. Nechtěl bych z toho tu pastu sundávat, pak fakt ne, fakt bych to nechtěl sundávat. Reakce na riziko Squid Game. Ale já vám řeknu tajemství. Fyziho? Ne, na fyziho ne, ale já řeknu vám jedno tajemství, okej. Okay. A musíte mi slíbit, že až to řeknu, že mi na to za to nedáte unsub, okej. Okay. Já absolutně netuším, co je to Squid Game, okej. Okay? Nemám nejmenší tušení, co to je. Vím, že to je seriál. That's all. Tady se to nikdo nebude pamatovat, ale já dřív reagoval na Ferryho. Ferry byl nejvíc top. Potřebuji nějaký Ferryho song. Já jsem na to reagoval každý stream podle mě, tak nice. Teď je to tak strašně geniální, že jsem na to úplně zapomněl, že existuje nějaký Ferry. Slyším, to je úplně skvělý, tohle je úplně geniální. Ježišmarja, to byly streamy, to je jak starý, 10.1.2020. Takže si na to můžeme udělat reakci, jmenuje se Ferry. Ferry v kavárně byl, kávu na zem blil, nebo jak to bylo. Já na to fakt vůbec nejsem vidět. To je skvělé, já ještě abys byl vidět, když máš kameru, to nefunguje. A všem to je úplně ten stejný mikrofon, co mám teď. A teď to zní takhle, a dřív to znělo takhle. Já jsem chytal celé dobře, ne? Dokonalost.
Já nevím, tam jako ozvěna taky, ale tož ten šum, to všechno, prostě teď to zní mnohem líp. Kinemaster, už teď vím, že to je cringe. On už netočí, on smazal všechno, smazal svůj kanál, myslím, že se svůj kanál přejmenoval na Dinosaurus, nebo něco takového, ale to je tak geniální. Já jsem na to dělal i parodie jednou. To radši taky nechci najít. Do pěti ráno. Tak už to pust! Zase. Už to pust! Jsou tam jenom tři lidi, to je úplně stejný. Za ty dva roky se nic nezměnilo. Za ty dva roky se vůbec nic nezměnilo, to je fascinující. Já tady nemůžu dostáhnout ruce, sakra. Proč jsem chtěl říct absolutně to samý? Nejsem to já náhodou. Ferry v kavárně byl, kávu si tam pil, k tomu si dal pohár, tři kopce zmrzliny, a proč ne? Utoču bez moci, dělal to jedno. Hej, jako... Proč to stopuješ? Já už fakt dlouho neslyšel, že ty to mě smazal, já se tomu nechci smát, jako. To bych možná dokázal taky, jako. Možná, až to dokoukám, tak bych to mohl zkusit taky, že? Ne, to nechci vidět. To bylo strašný. Protože já si to možná pamatuju. Jak to bylo? Vinci v kavárně byl, na zem jim tam blil, potom si dal pohár, šest kopců zmrzliny, a proč ne? Uteču bezplacení, ale to je jedno. Vyběhnu ven, rozmáznu se na zem, na hlavě plamen a v botách hovna vodka chen. Ježíš, to ne, radši. To Ferry by šlo všude nahradit Vinci. Vinci v kavárně byl, kávu si tam byl, nebo co, no, pak bych to možná... Kávu na zem byl. Tak do YouTube, no, copyright Christmas music, ne, to a zas až takhle vánoční atmosféru nepotřebuju, okej? Okay? Ale tehle klip ani nepotřebuje obraz. Je bomb, ale nemám vidličku spadla. A je bomb, ale nemám vidličku. Tak tohle bude můj setup, doufám, v neděli. Aby to tady nebylo jen tak. Takže mám tady můj outro song, že jo, ale taky tady mám tohle. Veselé Vánoce vám všem taky. Ať máte co nejvíc dárků, samozřejmě. A ať vám nespadne stromek za límec. Tady to ukončíme. Čekujte 4.1. nový video, který bude vyměnit chladiče. A já sama si loučím a... Pojď, jaký outro song vlastně? Protože naučil jsem se na to zvuk motoru, okej. Okay. Tohleto za 11 korun je úplně geniální záležitost, na kterou se dá udělat úplně jakýkoliv zvuk. Čekuj to, hele, chceš helikoptéru? Chceš motor? Chceš, já nevím, strunovku? To nebyla strunovka. Chceš, já nevím co. Chceš, já nevím, dobrý beat? Chceš ještě lepší být? Cokoliv si usmyslíš, na tohle jde udělat, OK? Pepe Jam 2. Jakoby na tohle se dá dělat zázraky. A dokonce... Nepotřebuješ ani kazu. Takže čau všem, veselý Vánoce, takže čau všem, veselý Vánoce, takže čau. A pum tma pum pum tma tma pum pum tma pum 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 tma pum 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 tma pum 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 Čau všem. Co to je tohle? Co to je? Z okna to vyhoď!
Čau všem. Prejže hi-fi, ne? Prejže hi-fi, co to je? Jaký hi-fi tohleto? Jaký hi-fi? Jaký hi-fi? Hoši, no tak teď. Tak teď jsem se naštval. Co? Kdo tohle může prodávat jako hi-fi? Kdo tohle prodává jako hi-fi sestavu? Toho bych nakopal. Tady ten jednostranný subwoofer s těma dvouma full ringama, který nic nezahraje. Dobrý čau radši, protože tady já na to nemám. Na tohle jako čau všem prostě.